představili, ale Fein samozřejmě nespí a většinu svých produktů se snaží jako všichni ostatní napojit na akumulátorový provoz. Takže tady máme ukázku rázového utahováku na šestihranný byty. Je to produkt, který má své zákazníky, někdo je zatracuje, někdo jim fandí. Já jsem tak někde mezi, já mám jiná řešení, ale budiš, má to se oblíbence. Tady si chcem představit to, jak to napájíme, čím to napájíme. Fein nabízí 18V systém v této chvíli, v tomto provedení 2,5 Ah, anebo dvojnásobný systém, to znamená stejných 18V, 5 Ah, to znamená dvě baterky na sobě v této v jednom. Tady vidíte konzolový utahovák, který už své uplatnění určitě má. Pro toho, kdo nechce mít dva utahováky, tak pomocí jednoduché redukce si může vyrobit z půlcového utaháku držák. Když použije rázový držák bytů, tak z toho má de facto stejný stroj, jako je tento. Dva v jednom. Ano. A zase trošku Romana doplním. Oba stroje mají vzadu vlastně regulaci rychlosti. To znamená, lze tady nasadit malé otáčky. Máme jedničku, má malé otáčky, mašina má malou sílu. V návodu je napsaný, na jaký moment vlastně, nebo jaký otáčky, jaký moment to dosahuje ten stroj, takže lze nastavit vlastně přesný dotahování. Při zpětném chodu levém, tak mašina má o vlastně 10% tu povolovací sílu větší, takže je možno povolit i šrouby, které jsou...